Krásný večer, vážení a milí. Vítám vás u dalšího dílu Exkluzivu. Nevím, jaký máte osvědčený recept na prodlužující se podzimní večery. Dobrou knížku nebo poslech příjemné hudby nebo třeba surfování po internetu? Napište mi vaše tipy na adresu, kterou právě vidíte na vaší obrazovce. A chcete znát můj tip? Já myslím, že nejlepší je popovídat si s příjemnými a zábavnými lidmi. A právě takové jsem si pozvala do dnešního Exkluzivu. Takže s kým strávíme dnešní exkluzivní večer? Bob Klepl se zařadil mezi naše nejpopulárnější herce až ve zralém věku. Ještě že neuposlechl dobře míněná slova Vlastimila Brodského. Broďa říkal, Bohoušku, když do 33 se neprosadíš, tak se na to vykašli. A jdi dělat něco jiného. Klára Kleplová má s tatínkem skvělý vztah. Což jí ovšem nebrání v tom, aby na něj vyzradila spoustu překvapivých informací. Dokonce jednou vysávali trávník, on zapomněl, kde je, a začal venku už vysávat. Potom s bráchou našli, říkám, chci si třeba sekačku radši, a on, ne, to je dobrý. O muži, který už takřka ťuká na dveře studia, jsem si v jedné internetové diskusi přečetla toto. Škoda, že se začal na obrazovce objevovat tak nějak až na stará kolena, protože to je jeden z nejlepších herců u nás. Skvěle zahraje vtipnou scénu s kamennou tváří a i bez padání na slupce od banánu. Naprosto s vámi souhlasím. Stejně jako s tímhle názorem. Má specifický smysl pro humor a nic mu není svaté. Legraci si dokáže udělat sám ze sebe a rád hovoří i o věcech, které jsou pro jiné tabu. Jsem moc ráda, že mohu přivítat svého dnešního vzácného hosta, kterým je Bob Klepl. Ahoj. Ahoj, dobrý večer. Ahoj, dobrý večer. Můžu? Tak. Jsem rád, že jsem trefil na naše první rande. To je vlastně naše první rande. Ano, to je pravda. A trefil jsem to i k šatům, i k svému saku. My jsme se snad úplně nějak někde ve snu domluvili, protože jsme opravdu dokonale sladění. Sluší nám to, že jo? Jenom jsem o hlavu menší. To vůbec nevadí. Ale to vůbec nevadí. Posaď se u nás. Ta je ale opravdu nádherná, děkuji ti moc. To jsem rád, že jsme to trefili. Trefili. Děkuji ti. Bobe, já mám takovou radost, že jsme se zase po letech sešli tady v Exkluzivu a u skleničky. Je to pár let, kdy jsme si spolu připíjeli. Spočítali jsme, že... 7 let. To je strašný. Prosím tě, pojď, na zdraví. Čas strašně letí. Tak. Ahoj. Na tvoje zdraví, ahoj. Na setkání a na zdraví. To jde, ne? Dobrý, ale víš, já už teď poslední době moc nepiju. Tomu nevěřím. Já už jsem vypil svůj rybník. Ale tohle trošku můžu. Tak jako malinko. A ty jsi ten rybník měl nějaký veliký? Myslím, že byl dost veliký. Teď přece víš, já pocházím tam z dalekého východu no, a tam se to trošku dělá jinak. No, tak ale určitě není důvod k tomu končit, že jo? Když se to dělá jinak. No bude lepší, když trošku chvilku skončím. Tak jako si dáš pauzu chvilku, aby se ten rybník zase malinko naplnil. Naplnil a pak se dá zase lovit. I když k tvůrčímu procesu jsem myslel, že to je zapotřebí, víš, těch 200 gramů vodky. A teď jsem došel ve svém věku k závěru, že to není potřeba. Není potřeba. Ani vodka, ani víno. A tak třeba to bylo potřeba v určitém období. Bylo. A teď to cítíš jinak. Když jsem balil holky, tak jsem to potřeboval. Když jsi mluvil o tom původu tvým, jako to mě strašně zajímá, protože ty jsi vlastně původem z Arménie, je to tak? No, já jsem se narodil v Moskvě, tak. Což je v současné době nepopulární, ale narodil jsem se českému otci a arménské mamince a maminka studovala leteckou navigaci. Ano. Nestala se jí nikdy. A tatínek studoval strojařinu a stal se strojařem. A jako studentům jsem se narodil já, Bohoušek. Jo, jako studentům, takže jsem se narodil v Moskvě a pak jsme žili v Pardubicích. To je celá peripetie. To je ale velký skok. Velký skok, ano. Takže tatínek byl z Pardubic teda asi. Tatínek byl z Mlázovic, ale dostal práci jako v Tesle Pardubice, tak pak pracovali v Pardubicích. A moje maminka jako letecká navigátorka vlastně nemohla tuhle práci dělat u nás, tak vyvíjela československý televize.
vyvíjela televize v Pardubicích. Vyvíjela televize, aha. Paní inženýrka. Vymyslela takovou televizi, jmenovala se Mimóza. A to byla televize v 60. letech, když si rozsvítila místnosti světlo, tak automaticky ta televize reagovala na jas. Aha. Jako se rozsvěcela a pohasínala. Aha. Nevím, jestli ta televize dopadla dobře, ale my jsme ji doma měli. Pak moje maminka přešla na počítače, to byly počítače, které se jmenovaly Minsk, ale byly veliký jako tohleto studio, to ještě nebyly ty malý počítače, tak tam učila mladý inženýry, aby se vůbec v tom vyznali. A tatínek, ten zase pracoval, vyvíjel lokátory a tyhle ty takový ty všechny věci, co patří k letišti. Tak to jsou ale profese, které úplně jako s uměním nesouvisí. Vůbec ne. Takže ta přesmyčka byla ta televize, jakože televize. Jako myslíš k mý práci? Profesi? Moje maminka je hodně temperamentní doteďka. Doteďka mluví s tím přizvukem, jak já s tím často předvedím, ona doteďka mluví takhle, to je krásný, se nenaučila. A ona, jak je temperamentní, dělala balet, klavír, všechno dělala a vždycky říkali, že by mohla být dobrá herečka. Aha. Ale ona uměla dobré matematiku, proto nešla na to herectví. Jo. Potom, protože Bohoušek je úplný balvan, tak on se ideálně hodil na to herectví. Tak proto já se stal hercem. Aha. A došel jsi k tomu jako přes gymnázium vůbec si divadlo? Já jsem na Gimplu, když jsem byl v Pardubicích na Gimplu, tak já jsem chtěl být filmový režisér. A doktor? Ano. A to se tak jako střídalo? A to se střídalo podle toho, jak jsem zrovna měl známky. A když moje maminka měla známýho režiséra ruského Gerasimova. Ano. A ten, když mě viděl a řekl jsem mu, že chci být filmový režisér, tak se smál a říkal, že na to vůbec nemám. Že nemám odžito, že vůbec o životě nic nevím, co chci točit. Ale že jak mě pozoruje, že bych byl dobrý herec. Takže já jsem se pak začal věnovat herectví a po určitém čase mě oslovil Petr Lébl v divadle Na zábradlí v roce 94, no a pak jsem tam vlastně přesně řečeno 14 let byl jako člen v divadle Na zábradlí. Tam jsi byl v angažmá. Tam jsem byl v angažmá, jako řádně v angažmá. A pak, když to tam tak jako katastroficky všechno skončilo, že jo, tak jsem ještě tam chvíli byl, pak jsem odešel a začali mi takzvaně, jak to psali v těch novinách, začali mi vonět peníze a začal jsem hodně točit a hodně seriálovat. Spichnul jsem a dělal jsem všechno možné a už jsem nechtěl být v angažmá a chtěl jsem hrát v představeních, které budou jednotlivě placeny, chtěl jsem se nechat najímat. Člověk jako zhejčka, zvykne si na ty peníze a už přestane být tím dělníkem divadla. Jako. Ano, tím dělníkem a umělcem. Takže já prohlašuji, že já už umělcem nejsem. Já to už přežiju, ale jsem takovým komerčním dělníkem divadla. Ale on zase ten dělník divadla taky potřebuje bez něčeho živej, že? To je jasný. Tak to jo, ale tak už ten věk a tohle, tak já nepotřebuji zase toho tolik, víš? Ne, no tak to víš, zvolnil jsem, tak tenkrát jsem taky, to bylo v období, přece to si pamatuju, si otevřela televizi a vyskakoval Klepl ze všech možných nějakých pořadů a seriálu. No, tak to měli. Je, no tak když se někdo stane oblíbeným, no tak hold je obsazovaný hodně. Tak to no ale dělalo mi to špatně na hlavu, víš, pak už se bylo moc. A teď se podíváme na hrdiny týdne podle Instinktu. Před dvěma lety málem zemřel a dnes se učí znovu žít. Týdeník Instinkt přináší nezvykle otevřený rozhovor nejen s Michalem Vývegem, ale i jeho manželkou. Jak úspěšný spisovatel zvládá poruchy paměti a nedostatek energie? A proč se z něho stal mamánek? A jak to všechno nese jeho žena? Čeho všeho se lze bát? Časopis Instinkt se zaměřil na příběhy lidí s podivnými fóbiemi. Zatímco se jim ostatní smějí, oni v návalu paniky prchají před knoflíky, plešatým sousedem nebo třeba ptáky. Odkud se tyhle zvláštní děsi berou? Které z nich přivádějí k mdlobám celebrity? A je možné se jich zbavit? Před 20 lety se jí přezdívalo popová princezna. Dnes je z ní popová bohyně. Zpěvačka Kylie Minogue se z nenápadné hvězdičky vypracovala v zářivou divu, ale v osobním životě musela překonat svou rakovinu i smrt partnera. Redaktor Instinktu zjistil, kde bere sílu i to, proč dosud zůstává svobodná.
Řekni mi, kdy přišel ten stěžejní moment, já mám pocit, vlastně, že to vím, že to bylo v seriálu Byl jsem z toho jelen? Jsem z toho ano, jelen? To jsem z toho to jelen. Jsem z toho jelen. Jo, seriál Karel Smiček. Ano. To byla ano. Velká zásluha Karla Smička, že Karel, nevím, čím to bylo. My jsme si byli hodně podobní, jaksi vizuálně s Karlem. A... No. No ale jo, kdyby jsi nás viděla třeba trošku. Fotky z mládí, tak tam opravdu to někdy vypadá Karlíček a Bohoušek, no, tak hodně jo, podobný. Je. A on nevím, z nějaký prostě sympatie nebo čeho, nebo z toho, že jsem se mu líbil, tak mě začal obsazovat pomalinku z malých rolí až do velkých rolí a už to bylo takový jako, že už bylo poznat, že to je Klepl a pak přišel tenhle ten seriál, to jsem z toho jelen. Tak. Mobil. Já tady slyším mobil. Prosím, ano, můžu to... Moment. Prosím, ano, promiň, ano, jistě, ježiš. A pak se to nějak roztrhlo v 45. A rozjelo hrát, se to. No, tak hrát úplně ve všem. Naštěstí, protože pan Brodský mi říkal, když já jsem kdysi jako student hostoval na Vinohradech ve Třech sestrách, to ty jsi ještě byla na Houbách, tak já jsem hostoval ve Třech sestrách na Vinohradech a seděl jsem v šatně s panem Brodským a Broďa říkal, Bohoušku, když do 33 se neprosadíš, tak se na to vykašli a jdi dělat něco jiného. No a mě to teda trvalo ještě o 15 let nebo to víc. Ale potom přišly další zajímavé filmy, seriály, divadelní role samozřejmě, no to už jsme jmenovali, ale... Já nevím jak ty, ale já filmy nemám moc. To. Já filmový moc, já mám, myslím, jediný film, já který... Já moc filmová nejsem. Tady. Já teda spíš filmový vůbec televizor. Nejsem a když film, tak to není vždycky to teda ten, to Ačkový. Jak já to? Já to musím říct, že není to Ačkový. Tak třeba... Je to vždycky Bčkový, jo, ale nebudu jmenovat. Jediný film, který mě proslavil, a to je fakt, to jsou Účastníci zájezdu. Tak ten mi udělal takový Tři oříšky pro Popelku, aha, já tomu říkám. Aha. Jo, to je můj film, jako má Libuška Šafránková Tři oříšky. Tak ty máš Účastníky zájezdu, který mi hodně taky vyhodili. Božen se topí. Nějaký Ital. Ital? Ne, to je Francouz. Ital, podívej na ty černý vlasy. Jsi neslyšel to výrazný R, to je Francouz. Ale prosím tě, kdyby spolikala andělíčky, taky bys měla výrazný R. Co by tady dělal Francouz? No to samý, co mi je tady na dovolení. Chceš se hádat? Ne, ty se chceš hádat. Víš, co jsme si slíbili, tak se to snaž dodržet. Ale pak je řada filmů, který nejsou podle mě ty top umělecký. Jakože komerčně nebo spotřebně jsou úspěšný, to jo, ale že bych měl pocit, že bych něco vytvořil nebo zahrál, to teda ne. Já jsem natočil hlavní roli ve francouzském filmu, který je blbej, ale. Ale přitom je to hlavní role ve francouzském filmu. Mirek Nepapakty, Mirek se nevrátil. A tam jsem měl poprvé v životě a naposled postelovou scénu v roce 92 se Zuzanou Bidžovskou. Už bych to nechtěl zažít, protože jak Zuzana Bidžovská, tak i režisérka všichni mi vysvětlovali, jak to mám s tou ženou dělat. Jo? Já byl tak z toho zděšený a tak vykulený, že když jsem jenom políbil Zuzanu, tak ona řekla stop, prosím tě, máš vůbec... Měl jsi nějakou babu někdy? Já říkám, promiň, já mám dvě děti. No ale jak to děláš? Ty vůbec umíš normálně mě pohladit jako člověk, jako muž, ženu? Tak já si pamatuju, že to byly hrozný muka. To bylo hrozný trauma? A tu moji scénu z toho filmu pak vystřelili, víš? Takže bylo úplně zbytečné mučení. Pak vzali a vystřelili celou tu scénu. Jsi z toho třeba poučil, nebo máš nějaký vzpomínky? No mám jedinou vzpomínku, že jsem si zažil ve své herecké kariéře aspoň jednu postelovou scénu. A už si takovou nechtěl nikdy? Jako už bych nechtěl, ne. No teď už asi těžko budu. No tak to nikdy nevíš, jo? Myslíš? No protože já vím, že ty jsi velmi přitahován jako ženami, takže... Já jsem přesvědčená o tom, že nějaká paní režisérka tě brzy obsadí a budeš se s tím zase potýkat, no. Dobře. Ale, takže se na to připrav, jo? Připravím se na to. To nikdy nekončí. Já musím trošku zhubnout zase. Já jsem žil jeden čas takovou mladší herečkou a to jsem na sebe dbal dokonce. Já jsem hubnul. No vidíš, ale ty jsi štíhlej, protože nejsem. Já jsem přibral hodně, víš? Neřekl bych. Jak jsem teď takovej solitér a žiju si tak sám, tak dbám na to, abych dobře jedl. Ale já myslím, že nejseš až takovej solitér, protože na to, kdo dbá o to, aby si dobře jedl, na to bychom se mohli za malou chvíli zeptat.
a zeptám se moc ráda tvojí krásné dcery Kláry, kterou za chvíli přivítáme u nás v exkluzivu. Nikam neodcházejte, protože za chvíli vám ještě Bob Klepl a jeho dcera Klára odtajní, která církev své hosty neskutečně rozmazluje. Furt byli samý hostiny, furt jsme chodili do nějakých zákristí, že jdeme na kafe, žádný kafe. Všude se hostilo. Tuny žrádla s prominutím. Tak jsem přibrala hrozně, všichni se přibrali. Já taky, jsme hrozně přibrali. A máme ji tady. Klárko, já tě tady srdečně vítám. Dobrý večer. Ahoj. Dobrý večer. Posaď se u nás, ještě tatínka, no, vždy galantní, samozřejmě. Ano. Ty máš ale pěknou dceru, teda ta se ti opravdu povedla. Jste si podobný, docela dost. Hodně, můžeš se jí napít. Jo, můžu, mám to dovolený. Já bych ji hned pozvala. Ale ne, já tu tady musím jako otec. Dobře, ty jsi to povolil, takže pojďme si rovnou připít. Ahoj. Ahoj, rodinko. Tak mi nejdřív. Na zdraví. Klárka se lehce usmívá. Myslím, že nás poslouchala v zákulisí, když jsme si tady povídali. A my jsme skončili zrovna u takového hezkého tématu, jako jsou lechtivé scény ve filmu a vůbec ženy kolem tatínka. A taky, že je hubné a že se musí starat o jídelníček, tak to mi teda řekni. Já jak to je doopravdy? Já úplně teda jako nic nevím. Ne? Ale to? Třeba mi to jenom neříká. Ale... Já si myslela, že právě ty na něj dohlížíš. Já na ně dohlížím v jiných věcech, to zase jídlo, no, to je jeho věc. Tak to prozrať. V jakých? Tak já ho tak usměrňuji spíš tak obecně, že mu radím, co má kde dělat. Nebo když jo. Hlavně třeba takhle kecá někde v televizi, tak mu pak říkám, co řekl špatně a fakt? Co si vymyslel. Vy žijete ve společné domácnosti? Ne. V domě? No to tak vypadá. Nebo ne úplně ve společné, ale jako ve velmi blízkých domácnostech v jednom domě. No já žiju s maminkou, ale bydlíme blízko táty. Tak, takže... A vztahy jsou tam jako kamarádský. No, takže já mám s bývalou ženou velmi dobrý vztah, víš. My jsme jako brácha se segrou. Nedávno jsme to zkusili se tak zeptat otázkou i před dětma, jestli bychom spolu nemohli žít jako znova. Znova, po letech. Tak, Veronika se, teda ex-manželka se smála, říkala, já bych s tebou nechtěla už žít. A já pak jsem taky říkal, já taky vlastně ne. No, ale zeptal ses, no. Zeptali jsme se, děti to nějak navrhli, ale... Ne, já to myslím, že ty jsi to navrhoval. Já jsem to prudce odmítla, takže já jsem to určitě nenavrhovala. No ne, ale krásný je, že vy skutečně údajně spolu trávíte i Vánoce dlouhodobě. Minulý rok jsem je zrušil, už jsem toho měl plný zuby. Jo, 30 let. I když jsem měl jiný partnerky, jiný rodiny, tak vždycky jsme na Vánoce byli jako rodina. A když byly děti malí, tak to nějaký smysl mělo, ale mě vůbec Vánoce, já nevím, jak to máte vy všichni, ale mě Vánoce stresujou. Mě taky. Strašně. A já proto teď na Vánoce odlítám do teplých krajin. Minulý rok jsem letěl do Dubaje. Výborný nápad. No, a tak minulý rok vlastně u mě doma si dělali Vánoce máma, Tomáš a Klára sami, bez taťky, a přežili to. Klárko, tobě je 22, máš za sebou gymnázium a momentálně jsi nezaměstnaná. Pracuji ve dvou divadlech, ale oboje to je brigáda, takže v podstatě tak napojím. Protože tvoje směřování je divadelní produkci, říkám to správně? No, jednou bych určitě chtěla, tak doufám, že snad. Teď se připravuji na přijímačky, který mám v únoru, tak doufám, že se to povede. Že by pak dělala tatínkovi agentku. No právě, to je ideální spojení. A nějaký herecký ambice třeba si neměla? No, jako mě by to asi bavilo, ale já si myslím, že herec by v sobě měl mít takový to něco navíc, co nemá každej. A já si myslím, že to v sobě nemám. No a co brácha Tomáš? Co ten dělá? Tomáš... Tomu je teda 30? 30, to už je dospělý člověk. To už je velký chlap. Už nebydlí se mnou, už se dokázal odstěhovat. Už je samostatný. Víš, jak je to teď ty děti, jak ty děti dlouho žijou s těma rodičema, tak někteří kolegové v divadle si pamatuju, mi říkali, měli 35letý děti a říkali, představ si, ten Jirka se nám včera odstěhoval, už konečně, 35. Tak konečně. Musím říct, že vlastně Tomáš už asi 6 nebo 7 let žije samostatně sám, pracuje na letišti a jeho touha, já nevím, jeho sny, no, cestování, on by furt chtěl někde, cestovat by chtěl by žít v zahraničí, ale zatím se mu to nějak nedaří, nebo nevím, jestli se k tomu odhodlá, že jo, je to jeho touha. Jo, tak on o tom mluví už dlouho, no, ale já doufám, že se mu to povede. Určitě, jako, no tak. No a proto jsem právě
teď nedávno vzal obě dvě děti a jak jezdím do těch světů dalekých sám a takhle, tak jsem je vzal do Arménie, kde jsem taky v životě nebyl, protože odtud pocházejí kořeny mojí maminky, to jest jejich babičky. A tak jsme jeli poprvé v životě do Arménie. A na to jsem se právě chtěla zeptat, na ten váš výlet do Arménie. To mě řekněte, jaký to bylo? Hele, já jsem z toho byl úplně hotovej, děti taky, a hlavně o mě Arméni, abys to věděla. Arméni o mě natočili dokument hodinovej, který šel v jejich státní televizi. Jezdili po slavných Arménech v Evropě. První dokument natočili se Charlesem Aznavourem, to je Armén, a druhý s Kleplem. Třetí pak natočil ještě s tím panem Arménem Avatěsianem, co má továrnu na ty... Na ty zákusky. Na ty zákusky. Ano, díky tomu, jak se o mně začalo v té Arménii mluvit, tak se kolem mě začali stahovat Arméni a začal kolem mě kroužit výborný kněz arménský, který má tady na starost Arménii. Ano. Protože Arméni jsou jako Židi rozprchnutý po celém světě díky té genocidě turecký. Tak on je kněz, který má na starost český tady Armény žijící v Čechách, otec Barsek Pilavčan, a ten nám nabídl, že nás po té Arménii prostě protáhne, proveze. Ano. No a teď nechám mluvit i tebe, aby... Ne, fakt nás to vzalo, že jo? Ne, bylo to krásný, hlavně jsme byli s tátou, jako já s bráchou na dovolený rodinný, asi poprvé takhle jsme tři na týden. Tak jsme se tak trošku i podle mě každý vnitřně bál, jak to dopadne, a nakonec naopak nás to tak všechny hezky zblížilo. Stmelilo. No tak brácha teda prý, teda syn spal, nemohl s náma spát na hotelu, protože... Protože táta chrápe a já dělám takový divný zvuky, ono to zní, jako kdybych si stěžovala, nebo tak jako umírající morče, mi říká kamarád, že to tak zní. Takže jak to vypadá? Já to neumím předvíst, já to neslyšela nikdy. Ty umíš předvíst? Ne, já jsem ten máš chrápal. Ten spí, ten to taky neumí. To máš znamená, ale brácha tak spal na záchodě vždycky. Jako, tak bych chtěla zvukovou nahrávku, no, protože brácha právě jednou vstal z pokoje, šel do koupelny spát a spal tam chudák v sedě, že tam nebude Takže vy si jako zvukově nevadíte navzájem? Mě táta trošku... Ale o tom ta Arménie, prosím vás, není, jo? To nebyla ne, to je jenom taková vsuvka. Jenom, že jsme zjistili, že to není tak jednoduchý spolu spát. Pak si pamatuju, že jsme spali v Arménii v jednom klášteře. A my jsme se dostali právě i mezi ty kněze. On, jak nás dal ten otec Barsek, tak jsme byli u těch různých biskupů a tohle. A člověk měl pocit, ježiš, to byla dovolená celá jako církevně. Vůbec ne. Tam je to úplně tak jako volný, v klídku. Furt byli samý hostiny, furt jsme chodili do nějakých zákristí, že jdeme na kafe, žádný kafe. Všude se hostilo. Tuny žrádla s proměnutím. Tak to jsem přibrala hrozně, všichni jsme přibrali. Já jsme hrozně jako, přibrali. Takže potom jste museli teda držet. My jsme o dvou hodin, Kateřino, jedli do půlnoci třeba. Furt non-stop se nosili. No, já myslím, že už pak ne. My taky, my milujeme jídlo, ale jako když už pak 6 hodin jíte, a teď tam přijde ta maminka a má tam další 6 koláčů a furt a vemte si a tak vemte mezi tím si. Třeba nějaký sport nebo procházka? To nešlo tam sportovat, tam se jenom jí. Tam se jenom jí a pije koňak. Plavat nebo projít. No to nešlo, ale pil se koňak, to pili děti za mě koňak, jo. Aby trošku slehlo. No, tak ten jejich výborný koňak, ale musí být aspoň prej 20-letý. Aha. Pak tomu říkají arménská Viagra. A teď se podíváme na to nejzajímavější ze sedmičky. O slastech i strastech svého života se rozpovídal Standa Hložek. V rozhovoru pro nové vydání časopisu Sedmička se svěřil s tím, co je pravdy na jeho krizi v manželství, jak se daří jeho synovi, i to, jaké bylo pozadí jeho legendárního sporu s Petrem Gottwaldem o nevrácenou míchačku. Dáda Patrasová a Felix Slováček. Při vyslovení těchto dvou jmen se každému hned vybaví jeden z nejstabilnějších párů českého showbiznisu. Týdeník Sedmička odhaluje tajemství tohoto úspěšného vztahu i to, jak vlastně vůbec začal. Zpěvák Milan Drobný obývá nenápadný patrový dům v obci na okraji Prahy už 17 let. Zařízení domu je chlapské a sám hudebník na domě dnes oceňuje, že má zahradu jen pár metrů čtverečních. Ostatně vybavení celého domu představil v aktuálním vydání magazínu Sedmička. Jsem se ještě chtěla zeptat, protože jsem slyšela, že tatínek je puntičkář, že si strašně potrpí na pořádek. Jak jste tohle řešili?
to se s ním řešit nedá, nedá. O tom se nediskutuje. Jako on třeba, to je ale všude, to nebudeme farmény, to on prostě furt uklízí, ale jeho to uklidňuje, taková jeho terapie. Ale on třeba vysává natolik, že já jsem jednou třeba měla na okně dosypaný gumičky na vlasy a on mi přiložil, že tam jsou, tak jsem mu chtěla říct děkuju, že se uklidil, a on, já jsem je vysál. No, proč to děláš? Protože tam prostě ležel, já jsem chtěl. No, tak jo, a jednou třeba vysává. To silnější než ty. No. To je nějaký exces, říkala psychiatrička, že to je špatný kojení v mládí. Je tak, máš jako nedostatek. Že to sání potřebuje. Sání potřebuješ. Dokonce jednou vysávali trávník, on zapomněl, kde je a začal venku už vysávat. Potom s bráchou našli, říkáme, chci si třeba sekačku radši, a on, ne, to je dobrý. Takže ty máš opravdu doma dokonalý pořádek, nepotřebuješ žádnou pomoc. Já to nemám šener vonen, jakoby hogofogo, ale pořádek mám. Víš, jako nemám to high society nebo něco, ale pořádek mám. Čistě. I řada žen se diví, na, jako že muž má takovej pořádek. A ty jako komínkuješ, srovnáváš, čistíš, anebo to ne, prostě to přebytek vyhazuješ? Vyhazuju. Všechno vyhazuju. No právě, že ale kolikrát i věci, jako co třeba ještě používám, no někdy třeba zmizí triko, kde je, jsem ho vyhodil, mně se nelíbilo, nebo když u mě v baráku bydleli hodně žen, teda žen, děti tam bydleli a neteře a studenti, ano, a partnerky moje, jako tenkrát partnerka, a všichni bydleli a teď já jim tam, já chlap, herec, vytížený z pračky vytahuju třeba kalhotky pod prsenky a ptám se dvakrát. Čí to je? Čí to je? A když mi do dvou vteřin neřekli, čí to je, tak to šlo ven. Do dvou vteřin? No, to jsem vyhazoval. Jsem si ještě chtěla zeptat na takovou jako tu choulostivou otázku s těma ženskýma, jo? Protože jak jsem slyšela, na tátu strašně letějí mladý ženský. Nedělám, no to jsem dokonce, no, jsem to možná i četla někde v sedmičce nebo instinktu. Ale je pravda, jako, že někdy třeba po představení, jakož pracuji ve stejném divadle, táta hraje, tak tam pak přijdou, ale já tam faninky. Někdy občas stojím třeba s těma kolegama jeho a s ním se a říkáme, to není možný. Ty tam předvádí estrádu, tátovi je to napůl nepříjemný, ale napůl zase má to vysoký ego, tak tam s nima stojí a směje se. Vysoký ego. No, vidíš to. No, ne, tak vždycky je to příjemný. Jak to teda potom jako dopadá? Ne, to není, ty máš pocit, že jako ne. Já mám přítelkyni, jsem s nějakou ženou, jako to jo, to ze sebe nebudu, to, jako to ne, víš co, ale to mám přítelkyni, ale v podstatě žiju sám, my spolu jezdíme na výlety, na dovolenou. Ty prosazuješ, jak jsem si taky přečetla, ambulantní vztah. Takže mě ne, to poradil doktorka. Chci jako potkávat ambulantně lůžkový oddělení, ne, to ne, to ne. No lůžkový taky, to k tomu tak ještě jako, nejsem. Ano, úplně, ale občas. Jako denodenně, to ne. To ne, to bych ani neusnul. Víš, to bych se nebo já nevyspal. Spíš ta partnerka, ty přeci chrápeš, ne? No to taky, no promiň, to máš pravdu, ne, ale já jsem zvyklý spát sám. V pohodě a v klidu, no tak takhle, no. Co vás třeba tak jako teď čeká, na co se hodně moc těšíte? Kromě teda nejbližší další dovolený nebo společný Vánoc. Já se těším na Vánoce. Jo? No, já je úplně miluju, takže. Já letím na Mauricius. Takže se taky těší na Vánoce. Já letím na Mauricius a těším se, já se těším na jednu hru, nesmím o ní moc mluvit, bude to monodrama, bude spojený s tou mojí nemocí na uklízení, takže vlastně se lidi přímým přenosu přijdou podívat na ty excesy Boba Klepla. Ježiš, tak to se těším. Strašně moc děkuji za návštěvu v Exkluzivu. Jste úžasná rodinka. Jen tak dál. Přeju všechno nej, ať to všecko vyjde. Ať se zase brzy na zdraví setkáme. A my děkujeme za pozvání. Děkujeme. Na zdraví. Na zdraví. Ahoj. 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 Právě jsem vám podala důkaz, že někteří muži prostě nestárnou. Co nestárnou? Jsou i tací a Bob Klepl k ním patří, co dokáží omladit i své okolí. I vás, televizní diváky. A věřím, že jste toho důkazem. Tak tedy krásný večer a dobrou noc. A za týden opět nashledanou u dalšího dílu Exkluzivu.